co ty děláš? Víš o tom, že je vedle ostrova pirátská loď? A ty jako chceš říct, že tady zase vedle ostrova se objevují nějaký piráti, co nás tady chtějí zabít, že ještě se tady objevili ufouni, co nás chtějí odvést na Mars a že žralci mají nohy a chodí nám do baráku. No určitě jako, no. A myslím tě, já tady plavu v bazénu, jo. Já jsem ryba, jo. Já jsem ryba, já nemůžu ani mluvit. Ježiši, Maria. Holčičko s vlastně u... Jessica, prosím tě. Koukej. Piráti vedou našeho ostrova. Vážně. No, tak se na to půjdem... Co to je? What the... Ne, to... Ta obrovská loď pirátská. Ajajajajaj, co s tím budeme dělat? Oni bez tak musí mít hodně zlata. A hele, lidi, určitě napište, jestli máme jít za těma pirátama nebo ne. Chcete, abychom tam šli, napište ano nebo ne. A no, taky napište, jestli vám líbíte i ten žralok, že je takový úplně pěkný, modrý, až jako mě kouše úplně, mě chce žabit. Napište, že žraloku, čau, zdravíme žraloka. Asi tohle úplně psát nemusíte, ale třeba toho žraloka můžete pozdravit. A prosím tě, Jessica, sakra, kde jsi? No. Kde jsi? Tady. Jdem. Budeme teda zkoumat ty piráty, jo, a jo, hele, jinak lidi, pokud se nám podaří sehnat nějaký poklad, tak je tam určitě dáte like a každopádně, jako vždycky, nezapomeňte je dávat, protože více lajků, větší šance, že vůbec na těchto ostrovech tady přežijeme, takže šup, není vůbec to těžké, je to úplně jednoduché. Tak, koukej, tady jsou ty holčičky, to jsou tvoje Chci kamarádky, ne, to jsou tvoje kámošky. Jau. Jaký kámošky jsi podlej na hlavu, prosím tě, jsem tě, ty jsi se nezačal pěstovat travu nebo co, já už ježišmarja s kým jsem tady na tom ostrově, jsem tě pojď na tu pirátskou loď. Proč na tu loď, teď oni mají tady nějaký pirátský hrad, nebo tam se musí být prostě. Zajímavý poklad. Ah, žralok, tady je žralok, jaj. Aj bacha, ale koupi, tady něco je, lebo se chce, třeba skákat. On mě chce za... Ne, sakra, kam jsem to spadl zase. A já jsem spadl do těch dolů a ten nahoře plave ten žralok strašně. Počkej, já zkusím plavat nahoru, už plavu nahoru a doufám, že mě ten žralok tady... Tak, na tyhle ty žraloky se musí tady fakt patrně, protože oni jak tady plavou. Dobrý, tak se pomaličku tam budeme pohybovat. Jej, oni tady po mně střílejí z té lodi. Vypadněte, byl bych piráti, já taky mám luk teď konc. Ha, jsem si ho pořídil, víš jo? Už jsem tady, bude zabít. Dobrý, tak jsem tady trošičku odstrčil ty piráty. Hele, dali to prostě jako vymlátit ty piráty, jo? Co vymlátit piráty? Pomohla jsem mi s těma pirátama vůbec? Ale já jsem si snažila... Aaaa! Co to je? Tohle to malý. A tohle to velký! Jaj! Nechte mě... Já už do té vody nejdu. Pojď prostě vylez z té vody a pojď rychle do toho hradu, musíme prostě tam taky. Prostě to je hrozný v těch vodách, normálně močejí ryby. Žravuci, bože, tam je další pirát s lukem, zab ho jako. No kam chceš jít, teď tady s nima normálně válčíme. Mají tady pušky, vidíš? No pojď sem. Tak, dobrý. Ten je umlacený. Tady ve vnitř piráta, tady ten! Pirát, op. Op, pěkně, zabil jsem piráta. Hele, pojď sem. Jsou nějaký piráti? Vypadá, že jsem našel jejich poklad, jo. Ježiši, jen se podívej, kolik mají tady zlata. Kde jsi? Já jsem tady sebral zlato, to je hustý, já jsem tady dole, já teď tím tady hledám ty poklady. Co právě tady ponechali? Hele, našel jsem taky poklad, pojď sem. Ty piráti. Pojď nahoru. Jo, tady jsem nahoře, prosím tě. Tak je to něco. Jo, tam byl ještě jeden pirát, který ho musíme určitě zhodit do vody. A tady seš, Franto. Už tě pojď mám sem, tady. Našel jsem další poklad. Jej, tady jsou holky, bacha. Ježíš. Oni útočej, udělej s nima něco. Já jdu. Tě zabijím. No, šup, zabije. Zabijím tu druhou. Ne.
Přemrtvá. Dobrý, žiju. Ten Franta, ten je tady pořád. Jej, ne, mám jedno srdíčko, ne, já nechci umírat, prosím. Potřebuji jídlo nutně. Jo, ještě mám u sebe rybu, super, tak ještě mám rybu. Tam je ten Franta právě, že? Vidíš? On tam normálně, on jde sem ten Franta. Pojď za mnou! Počkej! Tak. Pěkně, pojď ještě. Super, dobrý, zabili jsme piráty a jak jsme se do mě něco říkali, takže pokud tady bude poklad, tak to určitě si dejte lajčík pro super poklad, jo. Hele, wow, docela dobrý poklad jsem našel, ani neuvěříš, co jsou tady za věci, Konečně mám něco na sobě lepšího, takže těch pirátů se nemusím bát tolik, protože už konečně jsem pěkně ozbrojený, aby mě zajímalo, co je třeba tohle, co se stane, když to vypiju. Sušenky a cukr. Wow. Celkem zajímavý, ale k čemu? No, tak jestli říkám. Tak, ještě tam na lodi jsou piráti, ale za těma nemusíme, tam jich je strašně hodně. Cože, oni mají tedy další poklad, hele, diamanty a rubíny, hele, musím já rychle tady sebrat. Prosím tě, Jesso, můžeš rychle tam hledat ty poklady, protože už musíme z toho ostrova zmizet, dokud se nepřijdou další piráti, pojď, jdeme pryč prostě. Hledám. Dobrý, už tady žádný nejsou, už se všechno prozkoumal. Zdrahej z toho ostrova radši co nejdál. Já se snažím. Co se snažíš, dělej. Jesso, musíme ještě tam na našem ostrovku něco opravit, takže já bych se rád odsaď dostal co nejdřív pryč, protože ty piráti mě už docela štvou. Jo, prosím mě štvou piráti. Ježiši Maria, zase tady ten blbej žralok, který mě chce zabít. A ty piráti mu tady pěkně pomáhají, ještě co? Žralouku, viď? Ej, ten žralouk se mi velmi nelíbí. Au, říkám au. Dobrý. Víš ti, že mám ten meč u sebe, jinak bych byl tady úplně sežran zaživom. No, prostě to, Jesso, já ti čekám na našem ostrově. Tady zase budíš se, jsou ty... Bože, ty... Želvy. Co tady to se dělá? Tak, To jeden na ostrov, já už to nemám, myslím si to. Máme něco, co jsme potřebovali den. Tak dobrý, teď musím tady schovat ty poklady, co jsme tam našli. Právě oni tady ještě měli nějaký nástroj a nějaký speciální lůk. Tohle všechno tady odložíme, tohle nevím co, tak tohle taky odložíme, to nepotřebujeme. Diamantový meč, cukr vemu tam, mám ještě nějaký obrazy. Teď se vůbec netuším, co s těma věcma, ale inventář zatím máme velice zajímavý. Mě by akorát zajímalo, jestli můžu třeba vykraftit speciální krumpáč třeba ze sapfíru. Já to zkusím udělat normálně, jestli třeba, tady je možnost kraftit třeba nějaký nové nástroje. No, zatím to nějak nefunguje. Nástroje z toho nejsou, ale co se z toho dělá, mě by to... Malachit, Ender Amethyst, třeba že by z Amethystu šel nějaký ty věci. Jsem tě, Jessica, kdy seš? Já už jdu. Tu říkáš týden. Jo, týden, prosím tě, ty seš tady úplně největší, já nevím už co, prosím tě. Největší borec, přesně, největší borec. Jo, největší... Tohle za tady tam ostrovy už mě fakt štuješ jako největší boreček. Už mě to vadí, prosím tě. Já už nevím, co si tady máš ego, ty já nevím až kam, prosím, až do nebe, už mě to vadí fakt. Ego do nebe. Tak, hele, já tady zkusím vypojit nějakou rudu, aby si věděla, že jsem krutý, jo? Já tady budu vypolovat rudíny. Jo, krutý, jo, prosím tě. Jsi krutý jak hladká mouka. No, hladká mouka je nahodou krutá, hele, kdyby něco. Jo, a pozbírej jahody, však tady vidíš, že tady prostě vyrostly plody a ty jak už je nic a posazej tady rovnou nové. Prosím tě, já jsem sice žena, ale nebudeš mi tady rozkazovat a jako, hej, já už jsem jako, já jdu jako vysazovat uhlí, jako, takže ticho, jo. Vysazovat uhlí? Jdu vysazovat nový. Jo, nový, já jsem rozuměl ti uhlí, že jdeš vysazovat prej. Může. Dobrý, nazbíral jsem tady ještě nějaký ty jahody, nebo vlastně co tady bylo. A uvedeme všechno určitě semka. Nějakou jídla je tady víc, než je potřeba a je potřeba ještě tady
Počkej, máme aspoň obyčejný kamen, abychom udělali více těch... abychom udělali více těch pecí, právě tě máme jenom jednu věc. A já zkusím zatím, jestli třeba půjdu vycraftit nástroje z tejto rubínu. Hele, zkusíme ten rubín. No z toho rubínu se taky nekraftí nástroje, k čemu vůbec ty věci jsou, to musíme potom zjistit v nějakým díle. Když tak lidi, jestli už víte, na co jsou právě potřeba tyhle ty rudy, tak to tam určitě napište a my to zkusíme třeba do dalšího díle zjistit. Prosím tě, Jessico. A já tady pracuju na tom, prosím tě, na TT. Prosím tě, drahoušku, co kroužku, a co ten tvůj bambusový most, který jsme chtěli tady dokončit? Ano, chci to dokončit dneska ještě. A jak to chceš dokončit? Prostě chci jít pro bambus, chápeš to? Nebo se o ně postarají, ty jsi tady muž, tak běž pro ně pro bambus, laskavě. Jo, já se to potom dodělám. No tak můžeme jít pro bambus na to badbáne. Nevíš ty. Já tady chci rozdělat to. Ty tady furt děláš, že jsi hrdina, teď když mě pošlu já, tak jsi tady hned úplně strapt, jo. Srap, srap, srap. Hele, abys nekecala, pojď, já ti tady aspoň dělám nějaký to brnění. Já bys si měla však, ty nemáš ani brnko, jo. Takže, pojď sem, vezmi rychle to, to budeš mít diamantový, to budeš mít zatím nejlepší. Kterou se z diamantu je velice pro. No tak běž si ty svoje pro věci vzít a já zatím tady ještě nemám 9 diamantů. A ty rubíny já si vypalovat zatím nebudu, protože stejně nevím, k čemu jsou potřeba. Tím to prostě nevím. A jo, aha, dobrý, tak zatím tady třeba vlastně opeču rybu a bude to teda velice pěkný, jo, já tady jdu sehnat teda ten bambus. Na ten náš dokončený most, no vypadá to asi takhle, no. Sakra, jak jsou tam ty tygry, tak se mi tam popravdě vůbec ani nechce, ale co už. Co už, co už, co už. Tak doufám, že ty tygry po mně nepůjdou, no, už by to chtělo jednu palmu tady rychle. Jej, ale ta palma spadla přímo na toho tygra, já se nechci k němu vůbec přibližovat, to je strašný. Jessico, co tam se děláš? Já si to tady upravuju, jo, takže aby mi to hezky sedlo, jo. A co tam upravuješ? Brnění upravuješ? Prostě se přivlíkám do brnění, já se přivlíkám do brnění, jo, tak... Ty se převlíkáš, jo, takže ty něco ano. Musíš svlíkat. Ano. A ukážeš se? Ne. Ne. Takže ty se nerada ukazuješ, když se převlíkáš, veď? Tak to takhle nebudu dělat tobě, ne, jako v uchyl. Co uchyl? Ty jsi uchyl. To je normální, to je. To je normální. Bože, tak pro tebe uchyle. Fuj, kuj mu. Kuj mu. A navíc jsem ti sehnal bambus, jo? No, děkuju, no. Sehnal jsem ti bambus. A mám zabít třeba sol. No, jako já třeba solna radši zabije tady nebudu, protože to může dopadnout velice blbě, když ho zabijem. Tak třeba ty pandy můžu zkusit, jako jelikož teď jsem docela pěkně uzbrojený, tak ty pandy už mě moc nestraší. Ale ty pandy jsou k ničemu, co třeba takový slon? Hele, zabíjela jsi vůbec někdy slona? Zkoušela jsem to tady. Ani maso z něj nespadne, to si děláte srandu. Třeba tohle. Uej, víš co jsem dostal? Jsem dostal zub toho... Jo. Z té pumy, no. Jsem dostal pumí zuby. A už jsem teda jinak jako pěkně pokacil ty džungle a sehnal jsem ti teda hodně bambusu. Fajn. Ještě by to chtělo se na druhou kachničku, takže já jsem zapomněl se co vzít pro vás, ale to je jedno. Ale všiml jsem se, že tam jsou další piráti, ale k ním nepůjdu. Bože, a co ty na mě útočíš? Ty se jako vážně myslíš, že mě zabiješ, ty kře? A ty mě vážně zabiješ asi, no. Ten mě asi možná fakt jako že zabije, takže já radši půjdu hezky tady do vody. Tady Bože, se to je a jak jako srap, mám jedno srdíčko, ty chceš, aby mě zabil tygr tady? Ano. Jo, tam seš v tom diamantovém brnění, čau. Nazdar. Ti zabiju. Jak to, pojď sem. Ne, já ti poslouchat nebudu, abys věděl, jo, já si jdu kam chcou, čau. A co třeba ten tvůj most vysněný? Máš už teda ten bambus, máš ho? No, vidíš, tady je. Tak jdem k mostu, jo, jdem tam. Když ho máš, tak pojď k mostu. Mám? Tak běž k mostu, já tam přijdu. Raz, dva, vidíš, akorát to vystačilo na ten most. No, řekla bych, že toho za dnešek máme dost, jakoby... Prostě máme toho celkem dost odbitýho. A vy určitě napište do komentářů, k čemu jsou ty rudy, a taky určitě napište do komentářů, co bychom mohli udělat v příštím videu a takhle, postavit nebo zlepšit a takhle. No nic, já už bych chtěla asi spat.